Ach jo. Jsem princezna Černovláska. A nejsem teda vůbec roztomilá. Jsem ukňouraná a protivná. A někdy taky vsteklá. A čekám tady v lese na toho prince, aby mě už konečně zachránil ze spáru sedmihlavého draka. No. Jsem princ Strachomil. Jsem strašlivě bojácný. Neumím jezdit na koni. Brnění mě tlačí. Meč neunesu. A draku se bojím. Moc se bojím. Jsem drak sedmihlav. Jediný opravdový drak široko daleko. Vůbec nevím, co mám dělat. Mám z toho zabotaných všech sedm hlav. Bojím, bojím. Ocitl jsem se v nějaké velmi popletené pohádce. Rád bych se už zbavil té protivné princezny. Co? Ale princ je strašpitel a bojí se jí vysvobodit. To jsou věci, to jsou věci. Ahoj, holky a kluci, vítejte v kouzelné školce. Právě jsme vám tady s Filipkem sehráli popletenou pohádku. Ahoj, školkáčci, poznali jste? Místo protivné černovlásky měla být... Správně, zlatovláska. Ano, a místo ustrašeného prince Strachomila tu měl být nebojácný princ Bajaja. No a tak jediný nepopletený tu byl drak sedmihlav. Náhodou je to zábava hrát takové popletené pohádky. Ale abyste je mohli poplést, tak je musíte nejdřív dobře znát. Ale to nejde. Znát úplně všechny pohádky nemůže nikdo. To nezvládnu ani já. A to už jsem skoro velký skřítek. Tak to máš asi pravdu, Filipku. Ale takové ty nejznámější bychom mohli znát všichni. Třeba Budulínka, Otesánka, Zlatovlásku, Perníkovou chaloupku, Červenou karkulku, Sůl nad zlato. A co tuhle? Tuhle znáš? Je, Brouček sluníčko. Tu jsem dostala nedávno od babičky, našla ji prý na půdě. A máš pravdu, taky jsem ji neznala. Ale strašně jsem si ji oblíbila. Jsou v ní totiž takové krásné starodávné obrázky. Tak nám nějaké ukáž. Jasně. No, jsou opravdu hezké. A jaký ten brouček sluníčko je? No, sluníčko je takový brouček s červenými krovkami a černými puntíky. A jako hmyzí kluk dělá běžné dětské vylomeniny, tak jako vy holky a kluci. Ale kromě toho dokáže ředitelovat nejúspěšnějšímu cirkusu pod Vysokou Jedlí. To já zase dokážu ředitelovat pohádkám. Jo. A podívej, pustím hned tu první. Má jako fitly. Tak. Dlouho jsme tu nebyli, viď, Filipku? Tak, co pak je tady nového? Já jsem tu teprve podruhé, takže pro mě je tu nové úplně všechno. To je pravda. Tak, necky tu byly, kolo a koště taky. Ty váhy taky poznávám. Podívej, co je tohle? To tu také bylo. Je, a jak to leze? To je přece Šnek. Šnečku, co tady děláš? Ty máš přece spát zimním spánkem a nelézt na půdách. Tohle toto je Šnek? No. Ten, co nosí domeček na zádech, jako třeba želva? Ano, to jsem já. A domeček si na zádech opravdu nosíme, protože je to praktické. Tedy pokud ho ovšem nestratíme. Nestratíte? Ale ty ho na zádech pořád máš? Ty si nic nestratil, Šnečku? Opravdu ho máte? Já ho vidím. Ano, já ho mám, ale můj kamarád Šnek Palmác ho v létě ztratil a pořád ho nemůže najít. Jejda,
A tak to mi rádi tvému kamarádu Palmáci pomůžeme. Najdeme mu venku na procházce nějakou prázdnou ulitu. A nebo mám lepší nápad. Poprosíme vás, holky a kluky, abyste mu nějakou tu krásnou ulitu, neboli šnečí domeček, namalovali. Já, školkáčci to udělají určitě moc rádi. A ještě navíc moc dobře, protože jsou šikovní skoro jako já. Vážně? To jsem tedy za Palmáce moc rád. On se vám určitě odmění, já ho znám. Děkuji vám na 100 000krát. Viděl jsi to? To je fuč. Jo, viděl. A prý, že jsou šneci pomalí. Ale zmizel dřív, než jsme stačili říct ahoj. No počkej, ale něco nám tu po sobě nechal. Knížku Domeček pro šneka Palmáce. To bude to vyprávění o tom, jak šnek Palmác hledá svůj domeček. A možná, že to bude i odměna pro jednoho ze školkáčků, kteří nám pro něj tu ulitu namalují. Tak ulitu jsme ještě nenašli, za to jsme našli vaše obrázky. Jupíčko, mám ze všech obrázků velikánskou radost, podívejte. Tak si je pojďme rychle prohlédnout. To je větvička od Alexe Dominika Šulíka. To je sníh, ano. To jsem poznal. Zasněžená větvička. A pozor, Tereska Harerová nakreslila sebe s tatínkem na horách, jak staví sněhuláka. Podívej, tady je obrázek od Teresky. Od Teresky Dalecké z Hlinska a jsou tam všichni skřípci z fanfáry. Ano, hlavně jsem tam já, ten červený. Hlavně ty, to víš, že ano. Máš další obrázek? Ten je od Amelky Rušarové z Hustopečí, klasický zimní obrázek. A další sněhuláček na obzoru od Adélky pro nás, pro kouzelnou školku. Jakou máš šálu, aby mu nebyla zima, sněhuláček. Tak. A podívej, to je zajímavý obrázek od Hinka Špinka, který píše, co je na něm namalováno. Jak starý vědec s knírkem se strojil v zimě robota číslo 4. A tady se trošku bojím, to je totiž strašák od Viki ze Zdejciny. No, z toho jde strach. Tedy a tady ano. Máme poslední obrázek. Od koho pak je? Od Nikolky Čižmárové z Českého dubu. A ta dokonce píše takový návod pro sněhuláky. Sněhuláčku nezapomeň se ráno schovat do stínu. Jak vyleze sluníčko, bude z tebe loužička. Holky a kluci, děkujeme za všechny krásné obrázky a těšíme se zase na další. Mějte se fanfárově! Ahoj!